Jinak, a to posloucháte. Tomáš Vaněk, ta Dakota, tak se... No a Zdeněk Raška šetřil, postavil L410 UEP na vodě, rozpětí 3250 mm, délka 2,42 m, váha 13 kg. V modelu jsou použity dva české motory, motory AXI 4130/20, Futala T900, a protože Zdeněk Raška šetřil na pušce, tak nám k tomu modelu nenapsal naprosto zhola nic. Takže se můžeme jenom dohadovat, že to stavil sám a že se nechal občas od někoho i poradit. Odpoledne nám krouží nad plochou. Zdeněk Raška přistává. Nádherné přistání.